No. Počkejte, já se vás vyfotím. Mě nefotím. A drž hubu a nekukej. To, já jsem se splet, tyhle jsou tvoje. Ale vy. Tak ho dáš vedle. To se vejde, vole. Tak ho dáš vedle, vole. Kdo lehni, ať si to vyfotím. Já jsem si to zkoušel, vole. Aby jsme měli nějakou fotku. Jediný. Vydrž se chvilku. Tak, vole, jsem vyhoněný fráškama. Jirko, ale ten Patrik to byl hrubý magor. Já jsem lezeš, já chci koledu, ty. To mám na ty velký čuráky. Prožetka, který se nedopustí. Je, ty jsi blbej. Tak si vyber, kurva, buď to velký. Jaká kurva? Kdyby byla kurva, tak mám 4 zámky, a ne takovýho debila. Bože, Jirko, ale ten Patrik to byl magor teda.
Ale bohužel ten nepřišel. Mohl jsem chtěl pomoct. Byl tady ve futre, jak což pořádá. Kde je to s hubou? Tady byl, ne? Je pravdě, že máte pochcaný. Je to pochcaný. Marku, zvolí mě. Vole, mám si to přeprávě. Žádný, vole, hladkej krv. Vydrž. Jsi mi hodky, já ti to přeperu. Jo, to máš tak velkýho čuráka. To jsem neviděl. To jsem neviděl. Ty jsi ani řezal falší nevyhor. Namalovanou píču, ty ne. To není namalovaná, to je pravá. Pravá, vole. Takže moment, ještě pořádáme. Vy nebo já bych, aby tak pojď, drahoušku. No co s tím košíkem děláš? Kde si ukradete poručný lány? To mám pro tebe tyhle ty hrnečky všechny, vole. Jo. Ten vyšel pro tebe, vole. A 20 korun vždycky nedá. No, to by stačí za tohle krám, vole. Noc, vem to láčku. Chce to, co ti to bude?